zdravím. Jmenuji se Petr Distler a měli bychom společně strávit následujících 45 až 60 minut. Já děkuji, že jste si udělali čas. Je nás tady teďka něco málo přes 100 účastníků a pokusím se tedy udělat všechno pro to, abyste svůj čas smysluplně využili. Jinak, jak jsem říkal, vy nemáte možnost používat třeba mikrofon, to znamená, budeme komunikovat přes chat, bude to takové o něco méně osobnější, ale věřím, že to společně zvládneme. Tak, co nás dneska čeká? V úvodu bych se vám krátce představil, čím se zabývám, kdo jsem, a poté už bychom se pustili do jednotlivých témat. Čekají nás témata tedy radioaktivita a F-prvky, povíme si něco o zdrojích energie s tím, že se pak, jak název semináře napovídá, zaměříme na jadernou energii, včetně radiační havárie a na závěr si ukážeme nějaké zpestření nebo akce, které můžete využít pak s vašimi žáky. Tak přestože jsem jaderný chemik a vidíte mě zde v červeném svetru, tak jsem dal jednu fotografii i v laboratorním plášti. Jinak hlavní působiště je Fakulta jaderná a fyzikálně inženýrská, kde mám právě vystudovanou jadernou chemii a teďka se tam věnuji výuce a vědě. Ale někde ve čtvrtém ročníku mi bylo právě docela líto, že jsem hodně zavřený v laboratoři nebo více, než bych chtěl, tak jsem se rozhodl ještě právě, že si dodělám i učitelství chemie na Přírodovědecké fakultě a učím tedy zejména chemii na pražském gymnáziu Altis a baví mě i své poznatky předávat, to znamená působím ve vzdělávacím institutu LACI, který se právě zaměřuje na další vzdělávání pedagogických pracovníků. Tak, pokud budete mít jakékoliv dotazy, tak se klidně průběžně ptejte, budu na ně reagovat a nyní už se můžeme pustit do práce. A prvně si povíme něco málo o radioaktivitě. Je to zase, já si mám pocit, že každé z těch témat, které dneska nakousneme, by samo o sobě vydalo na celou minimálně jednu přednášku nebo celodenní seminář. To znamená, budeme to brát třeba jako inspiraci, co vy pak si budete moci odnést do svých hodin. Tak o klasickém dělení na alfa, beta, gamma, popřípadě nějaké speciální druhy, jako protonová aktivita, neutronová aktivita, spontánní štěpení, které prvky dokáží, si dneska moc povídat nebudeme. Je to takové asi klasičtější téma, spíš bych se koukal na nějaké zajímavosti z této oblasti. Co se hodně diskutuje, tak je pak riziko těchto druhů záření pro člověka. Tady bych, co mi přijde důležité podotknout, tak jsou dvě věci. Vždycky záleží na tom, jaký je to typ toho radionuklidu, to znamená, jestli je to alfa, beta, gamma zářič, jak hodně ho je. A ten třetí věc, jakým způsobem, když to vztáhneme na člověka, tak jakým způsobem přijde do kontaktu s tím radionuklidem. Říká se, že třeba záření alfa se bát nemusíme, což je obecně pravda, pokud je kousek od nás. Pokud ale bychom vypili nějaký třeba roztok s tím alfa zářičem, tak už by to pro nás byl velký problém, protože měkké tkáně uvnitř jsou na něj velmi citlivé. To znamená, tohle je fajn si zapamatovat. Pak nevím, jestli ve výuce třeba na gymnáziích nebo v seminářích ukazujete žákům rozpadové řady jako umělé, tak přirozené. Zase je to věc, na kterou já osobně nemám úplně názor, proto jsem tam dal ten otazníček. Ale přijde mi to tady ta radioaktivita, že to je téma, na kterém můžeme žáky učit přemýšlet, uvažovat. Takže pokud to pojmeme ne jako naučte se, ale pracujte s tím, vyčtěte z toho ty informace, jak se dejme tomu ten radioaktivní uran přeměnní až na stabilní olovo, může to mít zase pro žáky přínos. Tak a poslední, radioaktivita má obrovské využití. Budeme si povídat o F-prvcích, takže určitě v kosmonautice, což by žáky mohlo zaujmout. Je zde spousta aplikací v zemědělství. Před vstupem do Evropské unie, tak se třeba u nás i povinně ozařovalo koření, teď už se nemusí, třeba jahody nebo další věci, které rychle podléhají nákaze, tak se také mohou gamma zářením ozářit a vydrží pak déle čerstvé. V neposlední řadě třeba i plasty,
nebo různé polymerní látky, když si třeba jdete koupit nějaký vzrostlejší stromek a je v takové té ochranné síťce, tak je velká pravděpodobnost, že i tato síťka byla předtím ozářena právě proto, aby pak lépe degradovala v té hlíně a nebránila tomu kořenovému svazku, aby se rozrůstal. Zcela speciální zmínku si zaslouží medicína, což jsou vlastně aplikace, které znají i žáci, a je zde zase, jak jsem říkal, obrovské množství. Tak, co mně přijde velmi zajímavé, a půjčil jsem si to od svého studenta, teďka magisterského, od pana Holase, který byl dvakrát už na exkurzi v Černobylu jakožto správný jaderný chemik a měl přednášku pro mé žáky v kvartě, to znamená v 9. třídě, když jsme si teďka povídali o různých zdrojích energie, tak jak to vlastně je v té černobylské oblasti. Měl svůj osobní dozimetr, nebylo to reprodukovatelné měření, to znamená, berme to s nějakou rezervou, ale za ten den, když tam pobýval, chodil po Pripjati i v okolí, tak obdržel dávku zhruba 6,14 mikrosievertu. S čím on to srovnal? On měl ten dozimetr i v letadle a zde vidíme průběh vlastně toho dávkového příkonu na čase, když letěl z Kyjeva do Prahy. To znamená, za tu cestu tam a zpátky obdržel více než za ten celý den v černobylské oblasti. A pak ještě to i porovnal s tím, pochází z okolí Brna, nebo obecně v České republice máme poměrně vyšší, jak to říci, míru radiace z podlaží, takže v Brně u něho doma mají žádná celá 15 mikrosievertů za hodinu, norma hygienická je žádná celá 15, to znamená, jsou tam. Ale zase tuhle tu dávku, kterou získal za den v Černobylu, by získá, i když je 2 dny doma. To znamená, můžeme si tady třeba ukazovat, že jednak ta radioaktivita se dá změřit, dají se změřit i velmi, velmi malé aktivity, ale vždycky je třeba to porovnat třeba s přirozeným pozadím nebo s něčím ostatním, aby to nebylo pouze absolutní číslo, ale měli jsme to srovnání. Plus tady ještě vidíme ten výškový profil, jak vlastně to letadlo letělo. Takže tady mně to přijde také jakoby hezké srovnání. Tak, teď bude první inspirace do výuky. Jak jsem říkal, mám rád, když žáci hodně přemýšlejí. To znamená, dostanete pak všechny tyto materiály a i další i ve Wordu, tak se nemusíte bát, nebo když je budete chtít využít, můžete si je upravit. A první věc, co mi přijde důležité, tak vlastně já jsem se až na vysoké škole dozvěděl, proč jsou látky radioaktivní. To znamená, je zde připravená taková tabulka, kde si žáci zase sami napíší, kolik elementárních částic je v daném jádře je lehkého, těžkého vodíku a tritia. A pak by měli tedy obecně vykoumat, že ten poměr, zda je daný izotop radioaktivní nebo ne, záleží na poměru protonu a neutronu. A pak to jakoby úplně zobecnit v tom dalším kroku. To znamená, aby se zamysleli, že ty látky jsou radioaktivní, protože tento poměr je špatný a jsou radioaktivní tak dlouho, než se přemění právě na v uvozovkách dobrý poměr, kde už to funguje. Tak zde je taková o něco více klasická úloha. Zase hodně těch úloh je logických, to znamená, když si budou číst ten text, mohou se nad tím zamyslet, uvažovat, a dvojka druhé části pak zase pracují s těmi informacemi z jedničky, aby se maximálně zapojili to, co už vědí na tématu právě radioaktivity. A poslední, co jsem vybral, tak je úloha třeba radioaktivní rozpad jodu 131, který se používá v medicíně. Takže je zde nějaký úvodní text, je tam popsáno, jak to funguje. A v další části úlohy je pak práce s grafem a jak vlastně za jak dlouho bude ten medicínský přípravek s jodem 131 neškodný. Obecně se tedy uvádí, že to je 10 poločasů přeměny, na co bych ale upozornil, tak to platí pro nějaké malé zdroje. Pokud bychom si vzali nějaký velký třeba kobaltový průmyslový zářič, tak ten i po těch 10 poločasech, což je nějakých 60 let, bude velmi radioaktivní a mohl by naše zdraví poškodit. Takže zase vztáhnout to na to konkrétní množství. Tak zatím se dívám, jestli vás napadají nějaké dotazy v chatu.
ještě nevidím, tak se posuneme dál a koukneme se na F prvky. Zde vidíme tedy základní charakteristiku nebo zástupce lantanoidu a actinoidu. Jak si ukážeme, tak ještě se k ním někdy přiřazuje zbytek 3B skupiny. Lantanoidy plus tyto prvky tvoří takzvané vzácné zeminy. A co je tady na nich třeba zajímavé? Co určitě stojí za to za zmínku, tak z té spodní řady je uran, o kterém si dneska budeme povídat. Jak už jsem zmínil, tak třeba kýrium nebo plutonium se může používat v nějaké té kosmonautice pro ty samo létající rakety. Máme zde třeba thorium, které může do budoucna opět sloužit jako palivo do jaderných reaktorů. A v neposlední řadě máme tedy ještě uran a plutonium, které pak můžeme, jak si budeme dneska povídat, opět použít jako palivo, takzvané směsné palivo do nového typu jaderných reaktorů, na kterých se pracuje, které právě budou využívat už ty výstupní suroviny z ozářeného jaderného paliva. Tak. A teď jsem pro vás připravil několik ukázek a pak i hádánek. Tak tady vidíte ukázku právě čtyř těch vzácných zemích, Dysprosia, Erbia, Gadolinia a Itria. A jsou to všechno takové šedo, stříbrné kovy, to znamená moc, jak to říci, se s nimi nesetkáme, i mě trvalo, než jsem sehnal aspoň tady tyto čtyři lahvičky. Tak a vidím zde dotaz, jaký je nesprávný poměr, aby byl prvek radioaktivní. To je právě hrozně složité. Můžu vám pak zase poslat rovnici, která nám zhruba na základě celkové hmotnosti toho atomu a počtu protonů napoví, jestli se bude vyskytovat poblíž křivky stability anebo dál, ale jako úplně jednoduše to nejde říct, každý ten prvek to má jinak. Děkuji za první dotaz, doufám, že přijdou i další. Tak a teďka už mám pro vás, abyste i vy byli aktivní, zkuste napsat ukázku, kde se dají právě ty F prvky používat. Tak zkuste zmínit, co vidíte. Zase do chatu, ať máme aspoň nějakou interakci. Tak moc krát děkuji. Takže ano, výroba skla, barvení skla, uranové barvy, uranové sklo, velmi dobře. Sloučeniny uranu se právě používaly a v nějakém rozsahu budou i dodnes používat. Právě buď jako příměs, což je ten příklad, ten více zelený nalevo, anebo pro kreslení už na nějakých konkrétních výrobcích a byly to většinou nějaké sloučeniny diuranátu nebo jeho hydráty, takže to bylo vlastně jedno z takových prvních estetických využití uranu. Tak, co si myslíte, že by mohla být na dalším obrázku, který jsem pro vás připravil? Zatím, co píšete, tak souhlasím. Ano, je to tedy opět výrobky z uranu, ale tentokrát pod ultrafialovým světlem. A vlastně ten uran má schopnost fluorescence. To znamená, když my ho ozáříme, tak on pak září. Tady je třeba fajn podotknout, že to nemá nic společného s radioaktivitou. Je to úplně jiný proces. Tenhle ten se odehrává v elektronovém obalu, když to radioaktivita tedy v tom jádře. A takhle tak hezky tedy uranové věci svítí. Možná jenom jako zajímavost bych podotkl, když právě Andrew Becquerel a ostatní zkoumali nebo objevovali radioaktivitu, tak původně pracovali nebo zkoumali toto světelkování uranových rud a tu radioaktivitu objevili jakoby boční nějaký produkt, to znamená, nebylo to jejich cílem objevit radioaktivitu, ale chtěli popsat fluorescenci. Pardon, dneska mi to slovo nejde vyslovit. Tak, co máme na dalším obrázku?
Tak zatím vidím tipy na dozimetry. Dozimetr uvidíme za chviličku. Ano, nějaký výškoměr, může to být možná z letadla, svítící ciferníky, radioaktivní barvy, velmi dobře. Právě rádium se používalo pro svou schopnost svítit ve tmě, že se s ním kreslili nebo potřeli ty ručičky ciferníku a pak bylo i v noci vidět, kolik je třeba hodin nebo tady na tomto ciferníku. Takže rádiové barvy. Co tam třeba na začátku se nevědělo, jak je to rádium toxické, takže ty ženy, které pracovaly, tak si štětce máčily do jazyku, do jazykových, pak do té rádiové barvy a pak měli jako často třeba rakovinu hrtanu a podobně, protože dostali obrovské množství rádia do ústní dutiny a dále. Tak myslím, že to je asi předposlední předmět, ještě v rámci tady zapojení vás. Co by to mohlo být a jaký aktinoid se v tom skrývá? Opět vám děkuji za interakci a souhlasím, je to kouřový detektor, který obsahuje americium, který je alfa zářič. A právě když tam byl ten kouř, tak kouř už dokázal jakoby zastavit to alfa záření. To alfa záření nedopadalo na ten detektor a spustilo se to. To znamená, bylo ohlášeno, že se něco děje. Vzhledem k tomu, že tam je americium, které není úplně bezpečné, tak už se zase upustilo od používání americia v kouřových detektorech. Tak slíbená předposlední. Napovím vám, že to bude se skládat z oxidu ceričitého a oxidu toričitého. Velmi dobře. Děkuji. A už vidím, že to je punčoška do plynové lampy, které se dříve opravdu velmi hodně používaly a zase tyto F prvky v nich měly využití. Tak poslední tady máte i s cedulkou. Je to tedy venkovní omítka a byla seškrábána nebo odebrána z okolí Jáchymova. Je to zase z toho důvodu, že tam jsou ty omítky neuvěřitelně radioaktivní. Tím, jak se tam po dlouhou dobu těžil uran, tak ta suť, která se získala jako vedlejší produkt těžby, se používala právě při stavbě domů. A ten urán se vlastně, nebo ty jeho dceřiné produkty mají krátký poločas rozpadu, to znamená, jsou podstatně více radioaktivní než samotný urán. A do dneška je tam, jakoby, ty domy jsou velmi radioaktivní, v mnohých museli tu omítku oklepat, dát novou, aby aspoň tu radioaktivitu snížili. Tak a poslední, čím jsou české země i známé, tak je Smolinec, díky kterému nás třeba proslavila Marie Curie z Klodovska. Ty radioaktivní části jsou vlastně ty tmavé, tmavé černé. A když vedle toho dáme ten nějaký dozimetr, tak přirozené pozadí je zhruba žádná celá 15 mikrosievertů za hodinu, tak vidíme jenom, že když to vedle něj dáme, tak to máme zhruba 100x vyšší. Tak já vám moc děkuji za zapojení tady do naší hádací soutěže. A opět i pro F prvky jsem vám pak připravil nějaké úkoly, které můžete využít ve výuce. To znamená zde, kdo máte rádi český jazyk, práci s tabulkou, význam nebo původ slov, tak jak vlastně vznikly názvy těch vzácných zemin. Je to takové logické. Pak zastoupení třeba lantanoidů v přírodě. To znamená, můžeme pak vidět, že jsou poměrně zastoupené porovnání zase práce s úvodním textem, s uvažování, to znamená rozvoj nějaké i čtenářské gramotnosti, když to žáci budou řešit. Tak, tím pádem už se dostáváme k dalšímu tématu, a to jsou zdroje na výrobě elektrické energie. Tak nechci teďka, abyste psali, nebo teďka jste se vypsali, tak já budu pokračovat. A když se přepneme, tak údaje jsou zhruba za rok 2018. Díval jsem se, tam to vždycky trvá, než je to jakoby zpětně. A rok 2019, který už je zpracovaný, tak se liší velmi málo, řeknu vám pak jak.
a co je pro nás důležité. V současné době pochází zhruba 40% z hnědého a 4% z černého uhlí. Uran tvoří 36%, zemní plyn 6 a ostatní už jsou pak 3% a méně. O ten další rok tak se o něco navýšil zemní plyn asi o 3% a kleslo hnědé uhlí, což znamená, což je pozitivní, protože zemní plyn je více ekologické palivo. Tak tady si vlastně tedy můžeme říct, že skutečně věnovat se jaderné energetice nebo zdrojům pro jejich využití ve výuce je důležité. A teď nezmiňuji to, nebo zmíním tedy bez ohledu na to, že se plánuje dostavba dalších bloků jaderné elektrárny. Tak teďka jsem chtěl udělat malý sociologický průzkum, ale vzhledem k tomu, že čas běží, tak když nám zbyde čas, tak si ho uděláme na konci a přesuneme se dále. Budeme si tedy teďka chviličku povídat o jaderné energetice a mezi tedy hlavní klady patří, že stále je surovina. To znamená, je dostatek uranu plus přepracování můžeme získat další uran, popřípadě plutonium pro výrobu směsných paliv. Je to velmi levná energie. Dukovany už se za prvních 20 let, co byly v provozu, dvakrát splatily. A co je další velmi pěkná věc, tak Dukovany patří mezi nejlepší elektrárnu na celém světě, protože řešila pouze úplně minimální chyby nebo nutnosti odstávek. Je to jako velké privilegium, na co můžeme být pyšní. Když spouštěli Temelín, tak tam byly poměrně velké problémy, které byly způsobené tím, že Temelín začali stavět na bázi sovětských technologií po roce 89, že to dokončí s americkými technologiemi a tady tyto technologie nebyly úplně kompatibilní. A další neprodukuje tedy skleníkové plyny, jako je oxid uhličitý, v porovnání třeba s tepelnými elektrárnami. Tak, ale každá mince má dvě stránky. Máme tedy i celou řadu záporů. Je třeba ten uran vytěžit, jsou zase různé způsoby, jak se těží v České republice, to bylo zejména jakoby napumpování kyseliny sírové do ložisek, ono se rozpustilo a vypumpování ze země zpátky. To znamená, poničí se ta krajina a je třeba pak dělat rozsáhlé sanace. Vždycky hrozí radiační havárie, o té si budeme dneska také povídat, ale je zase třeba si uvědomit ten obrovský rozdíl mezi jaderným výbuchem a radiační havárií, což ne vždy je jakoby dodržováno. No a třetí téma, které také zmíníme, a je to téma, které se právě věnuju na katedře jaderné chemie, je přepracování jaderného paliva, to znamená, abychom ho nemuseli uložit jako odpad, ale abychom ho znovu ty suroviny ještě využili. Tak a hlavní výhoda si podle mě zasloužila svůj vlastní slide, a to konkrétně, že to je velmi koncentrovaná energie. V jednom kilu uranu máte zhruba milionkrát lépe koncentrovanou energii než ve fosilních palivech. A abychom si to představili konkrétně, tak rozštěpením jednoho kila uranu 235 získáme asi tolik energie, jako spálením 3000 tun černého uhlí. Tak vidím dotaz. Ano, prezentace i ty studijní materiály pro využití ve výuce pak dostanete hnedka, jak skončíme. Nebo během dneška. Tak, kdo rádi počítáte? Kolik potřebujeme vagónu, abychom tam naložili 3000 tun černého uhlí? Kdo budete mít spočítáno, zkuste prosím opět do chatu. Tak a já děkuji i za komentář pana kolegy, že Dukovany jsou po ekonomické stránce zázrak tím, že byly vlastně postaveny za socialismu a provozují se po většinu své doby už v klasickém komerčním prostředí. Tak zatím ještě první tip nesedí. Skvělé.
Děkuji paní kolegyni, je tam 75 vagónů, takže si můžete opravdu i představit, kolik z toho je nejenom toho zmíněného oxidu uhličitého, ale kolik je třeba popelu. A teďka nebudu dále zmiňovat, že samotné to uhlí je, nebo okolí jaderných okolí tepelných elektráren je podstatně tedy více radioaktivní v důsledku toho, že obsahuje třeba uran nebo další prvky a při tom spalování se ho nedaří všechen zachytit a utíká do okolí. To znamená, děkuji vám za matematické okénko a povíme si tedy, jaké jsou možnosti nakládání s ozářeným jaderným palivem. První jenom taková zmínka. Dříve se mu říkalo vyhořelé jaderné palivo, ale proto, aby se akcentovalo, že to není odpad, ale ještě stále zdroj, tak se pro něj v současné době používá ozářené jaderné palivo, tedy tento termín. Tak máme vlastně tedy dva typy, nebo jak můžeme koncipovat nebo pojmout palivový jaderný cyklus. První z nich je takzvaný otevřený, to je ten, který teďka běží v České republice, kdy se nepředpokládá, že to palivo se bude dále přepracovávat. To znamená, použije se pouze jednou, pak se přibližně 10 let chladí v bazénech, 20 let se chladí jenom v nějakých hangárech na vzduchu a pak by mělo být připravené do uložení do hlubinného úložiště. To je otevřený palivový cyklus. Co ale udělá jadernou energetiku více šetrnou k životnímu prostředí, tak je uzavřený palivový cyklus, který právě předpokládá separaci těch jednotlivých prvků, pak transmutaci, to znamená sen všech alchymistů na izotopy buď stabilní nebo krátkodobé a znovu využití těch surovin získaných při recyklaci. A až se vlastně podaří tady tento uzavřený palivový cyklus dokončit nebo ty studie a bude to všechno funkční, tak to už budou takzvané jaderné reaktory čtvrté generace, které budou schopny nejenom vyrábět energii, ale i vlastně sami to, co vyprodukují, do nějaké části přepracovat. Tak, jak jsem říkal, proč je dobré myslet na to, že to jaderné palivo není odpad? Tohle je klasické z lehkovodního reaktoru, když ho vytáhneme a vidíme, že stále 94% je uranu. Poklesl nám výrazně uran 235, poklesl nám i uran 238, vzniklo nám plutonium. Ten uran plutonium opět můžeme využít v tom směsném oxidu pro jakoby znovu využití v jaderné energetice. Pak zde máme štěpné produkty, které nemají moc velké, nebo některé mohou mít využití. A minoritní aktinoidy, což je zase věc, které já se věnuji. Svůj názor je, patří tam neptunium, americium a kýrium. Nesou název podle toho, že jich je tam velmi málo, ale přesto nám tam dělají, když to řeknu lidově, velký bordel. Tak, zde je můj oblíbený fialový graf, který používám asi všude, kde to jenom jde. A co vidíme? Na ose X je doba potřebná pro uskladnění neboli pro monitorování, než klesne ta radioaktivita nebo radiotoxicita na úroveň přírodní rudy, ze které byla vyrobena. To znamená, tady máme tu relativní radiotoxicitu. Co to je ta radiotoxicita, to by bylo zase na samostatnou přednášku, ale souvisí to s tím vlastně, jaké tam jsou ty radionuklidy, jak hodně jsou radioaktivní, jak hodně by nás jako lidstvo mohli ohrozit. Tak a první z těch scénářů je tady tato čára, která nejpomaleji klesá. A to je, když nebudeme vůbec přepracovat palivo, to znamená otevřený palivový cyklus, pouze bychom ho uložili, tak ta doba by byla zhruba 300 000 let, než klesne v tom hlubinném úložišti na tu uranovou rudu, respektive na nějakou tu její radioaktivitu, bude to srovnatelné. Co už se dneska komerčně používá, tak je tady tahle sta prostřední křivka, a to je separace plutonia a uranu, je to takzvaný Purex proces. A když už jenom tyto dva prvky odstraníme, tak vidíme, že to z těch 300 000 let klesne zhruba na 10 000 let. Co je nevýhoda v současné době, která se týká teď jsem si přečetl dotaz a zapomněl myšlenku. V současné době se zhruba tedy třetina
toho jaderného paliva v Evropě přepracovává, ale přepracovat to palivo je dražší než vyrobit nové, proto je zatím používána pouze takhle málo. A byl v chatu dotaz, v čem se právě, nebo v čem americium curium vadí v tom palivu, tak jednak produkují teplo, produkují poměrně hodně jakoby té radioaktivity a navíc třeba americium 241 má poločas rozpadu několik set let, to znamená, byly by velmi radioaktivní po dlouhou dobu. To znamená, z toho důvodu je lepší je odstranit a transmutovat, protože pak ta křivka velmi, velmi poskočí. A právě když my z toho zbytku, co nám zbyde po separaci plutonu a uranu, odstraníme ty minoritní aktinoidy, tak vidíme další posun. A to, co uložíme, bude třeba monitorovat zhruba pouze po dobu 300 let, protože za těch 300 let už ty zbývající radionuklidy vymřou, anebo jich tam zbyde tak málo, aby to bylo zhruba stejně radioaktivní jako ta přírodní uranová ruda. Takže proč přepracovávat palivo? Získáme uran a plutonium, snížíme dobu, kdy bude třeba monitorovat to jaderné úložiště nebo to hlubinné úložiště a v důsledku toho snížíme i riziko, že by se ty radioaktivní látky dostaly do spodních vod a pak až k člověku. Tak jak jsem zmínil, tak vlastně celá ta koncepce se nazývá separace a transmutace. A tady jsou ty hydrochemické procesy. Purex jsem zmínil, ten už je používaný. Diamex a Sanex se, Diamex se používá pro separaci minoritních aktinoidů a lantanoidů a na něj navazuje právě ten proces Sanex, který zkoumám, který oddělí ty minoritní aktinoidy od lantanoidů. Tady je zase ten problém, že mají velmi podobné účinné průřezy a když bychom je chtěli transmutovat pardon, že lantanoidy mají vyšší účinné průřezy. A když bychom je pak chtěli transmutovat ve směsi, tak by v uvozovkách zase vychytali ty neutrony, sami by se přeměnili a ty aktinoidy by nám tam z větší části zůstaly. Tady vidíte pak příklad té transmutace. Když my získáme to plutonium 239, které má poločas rozpadu 24 000 let a pomocí neutronu bychom ho transmutovali, tak získáme cézium s poločasem pouze 2 roky, stabilní ruténium a ještě se uvolní nějaké další neutrony a energie. To znamená kombinace odseparovat, získat čisté a transmutovat na velmi krátké či stabilní. Tak nejčastěji zase v laboratoři používám pro tu separaci 3 metody, což je buď kapalinová extrakce, kdy máme 2 různé kapaliny, nebo extrakce na pevné fázi, nebo extrakční chromatografie. A pro takovou představu jsem vybral tu kapalinu. A na začátku to vypadá tak, že mám organickou fázi znázorněnou žlutou a do té dám nějakou extrakční molekulu, kterou jako příklad si uvedeme na dalším slajdu. A vodná fáze je ta modrá, nejčastěji to je roztok kyseliny dusičné, a tam přidám třeba europium jako zástupce lantanoidu a americium a curium jako zástupce aktinoidu, europium, lantanoidu. Tak pak to vlastně se to třepe a cílem je, aby selektivně pouze část těch molekul, pardon, část těch kovů přišla do té vodné fáze, do té organické fáze, druhý ten kov zůstal ve vodné fázi a díky tomu, že jakoby tento proces můžeme opakovat, zkoumat podmínky, upravovat tak dlouho, než dosáhneme požadovaného rozdělení. Tak a co se používá, tak jsou takzvané bis-triazinylbipyridinové sloučeniny. Ta sloučenina napravo s červeným názvem a trojkou je referenční molekula celého toho Sanex procesu, s ní se vždycky srovnávají ty ostatní. A často se to zde dělá metodou i pokus, i omyl, přestože se používá i počítačová nějaká modelace a podobně. A zde jsem vybral třeba ukázku, jak se zkoumalo, jak změna toho postranního řetězce, to znamená místo 2 uhlíků dáme jednou síru, anebo pak kyslík. Zase kyslík, síra mají jiné elektronegativity, jinou velikost, jak to ovlivní ty extrakční vlastnosti, zda se pak studované prvky budou lépe či hůře separovat. Tak a vlastně jde tam o to, že vždycky sem jakoby místo té trojky jde
třeba to americium, obklopí ho dvě molekuly extrakčního činidla a právě americium nebo tady tyto F prvky mají prázdné d orbitaly. Na těchto dusících jsou nevazebné elektronové páry, které interagují s těmi volnými orbitaly a tak vlastně vznikne ta vazba. Tak princip hlubinného úložiště. Hlubinné úložiště by se v Česku mělo začít budovat zhruba za 30 let. Budeme ho potřebovat bez ohledu na to, zda se rozhodneme přepracovávat to palivo, anebo ho přímo ukládat, to zatím ještě nevíme. A je tam vlastně koncept mnohanásobné bariéry. Princip je, že máte vlastně nějaké to palivo nebo velmi radioaktivní odpad, ten dá ten do nějakých ocelových kontejnerů, ty kontejnery ještě do měděných kontejnerů, celé to dáte, celé to zasypete speciálním zásypovým materiálem, jsou to různé takzvané bentonity, něco jako skvělé betony, které by měly izolovat od vody a když by se tam ta voda dostala, tak zase na sebe navázat ty unikající radionuklidy a celé to musí být ve velmi stabilním horninovém prostředí, nesmí se tam dít žádné otřesy, žádná jako zemětřesení, nesmí tam být průsaky vody a podobně. Tak a pak to prostě bude několik set stovek pod metrů pod zemí, aby to bylo bezpečné. Tak. Dostáváme se o kousek dál. A co vidíte na následujícím obrázku? Poprosím zase někoho, jestli byste nám to napsali do chatu. Skvělé. Děkuji, je to Fukushima. První, co vás hnedka napadne, tak v čem se liší? To zase pracuje takhle tak i s žáky v hodinách. Liší se tím, že nemá chladící věže, protože se k chlazení využívá přímo mořská voda, nebo ano, jakoby ty trubky jsou zde vyvedené. Vyvedené tím, myslím, ty chladící, ne, že by to tam cokoliv vypouštěli. Tak další věc, co nás může zaujmout, tak jsou tady tyto, jsou to zase vlnolamy, to znamená, když by byla nějaká větší vlna nebo zemětřesení, tak aby zachytili ty případné velké vlny. A zde vidíme 6 bloků jaderné elektrárny Fukushima, 1., 2., 3., 4. a 5., 6. na kopečku. Tak a máme březen 2011. A poprosím vás o dvě čísla, zase do chatu. První číslo, kolik obětí bylo usmrceno vlnou toho zemětřesení a vlnou tsunami, to znamená, spadly na ně domy, byly zavaleni bahnem, utopili se versus kolik lidí zabilo to uniklé radioaktivní záření. Zkuste ty dva čísla. Tak jde vidět, že jste velmi vzdělané publikum, protože se to objevuje správně. Tak zde máme zhruba ta čísla zemětřesení a vlna tsunami, zhruba 17 000 obětí, když toto uniklé radioaktivní záření, nula přímých obětí, zemřel tam třeba hasič, ale ten měl infarkt, zatímco tam něco odklízel. To znamená, je zde obrovský nepoměr. Kdo z vás, nebo jakoby o těch 17 tisících lidí, víceméně média nepsali, je těžké o nich cokoliv najít, ale to, že unikla nějaká radioaktivita, tak to vyvolalo tu hysterii, kterou všichni dobře známe. Takhle tak tedy vypadala Fukushima po radiační havárii. To, co tam vybouchlo, byl vodík. Žádný jaderný výbuch tam nebyl, protože jaderná elektrárna nemůže vybouchnout. Pouze tím teplem a tím, že tam je zirkonium, tak se z té vodní páry uvolnil vodík a pak ve směsi z kyslíku explodoval a poničil ten containment. Jak na to reagovaly jednotlivé portály, tak zde jsem vybral ukázky z iDnes.cz. Je to poměrně, jak to říci, není to tak bulvární jako to, co přijde, ale vidíme třeba, jak volí ty slova děsí, co to je radioaktivní mrak, kam vplula americká loď, dávají zase další výbuch radiace, úniky,
Můžeme zase o tom diskutovat, jak je to koncipováno, ale co bude daleko zajímavější, podívat se na titulky nebo ukázku z Blesk.cz. Tady vidíme první. Už jenom ta barva, jak to podbarví do té. Byl zde ještě v chatu je dotaz. Zirkonium napomáhá právě rozkladu vody. Tak vidíme, že ten obrázek je podbarvený do žluto-zelená, už to samotné působí tak jako jedovatě. A Japonsko 10 milionkrát vyšší radiace byl omyl. To znamená, už napsali nějaký hrozný článek, teď opět znovu to vyvrací. Tak moderátor tvrdil, potraviny s Fukušimi jsou v pořádku, teď má rakovinu. Dávají do souvislosti věci, které spolu v 95% i více nebudou mít žádnou souvislost. Stojí za smrtící bakterií Fukushima nebo výbuch islámské sopky? Opět, Fukushima a smrt spojujeme. A to poslední je úsměvné a děsivé zároveň. Po havárii ve Fukushimě se rodí zmutovaná zvířata. A co děti? Snaží se tedy vyvolat ve čtenáři to, že tam teď se budou rodit tříhlavé děti se třema rukama a podobně. A tyto články píší média jenom na základě toho, že tam našli nějakou zmutovanou kobylku. A nesmíme zapomínat na to, že Blesk je nejčtenější médium v naší republice. Tak, co si z toho odnést? Teďka jsme si ukázali tady. Teď jsme si ukázali, jak vlastně ta radiační havárie může být interpretována. To znamená, je třeba o tom diskutovat. A jak jsme si ukazovali už třeba u toho grafu z Černobylu, tak cokoliv s radioaktivitou je třeba porovnat s nějakým konkrétním, třeba tím přirozeným pozadím. To znamená nebrat absolutní hodnoty, ale porovnávat mezi sebou. A co bude fajn, tak když prostě věnujete tady tomuto tématu čas třeba i ve výuce. Velmi populární byla loni miniserie Černobyl, možná jste někdo přímo na ní koukali. Paní Dana Drábová měla také mnoho přednášek velmi zajímavých, kde i kladně tento miniseriál hodnotila. I žáci, když jsme si o tom povídali, ho znali. Takže prostě hovořit o tom, zapojit je. A pak je třeba i velmi pěkné, když vy žákům zadáte srovnat. Srovnejte třeba tu radiační havárii ve Fukušimě s Černobylem. Podobnou ještě před Černobylem byla i ve Spojených státech. Byla to havárie elektrárny Three Mile Island. A co tam je zajímavé, že přesto Amerika měla to kapitalistické zřízení, nebo má stále, tak postupovali stejně. Hrozně dlouho tutlali, stejně jako Sovětský svaz, než vůbec přiznali, že se tam něco stalo. Dá se to porovnat jako z mnoha různých hledisek. Tak jenom, že prostě celé tady toto téma je aktuální, tak co už se začíná řešit, že jak jednou Dukovany budou odstaveny z provozu, tak zase ta energetika je koncipována tak, aby se celá ta elektrárna rozebrala, chladící věže odstřelili a aby tam zůstala ta zelená louka, jako byla na počátku. Tak tady jsem vzal jenom zase nějaký článek, že letos máme poprvé prváky vyložení ve studijním oboru vyřazování jaderných zařízení z provozu, to znamená, měli by mít základy nějakých stavitelství, aby aspoň tušili základy chemie, co tam je, jak radioaktivní dozimetrie, jak s tím nakládat. Takže tady to teďka už se připravujeme i na to, že jednoho dne se to bude rozebírat. Tak teď jsem vám ještě slíbil několik inspirací, co můžete využít ve výuce. První je odkaz na časopis přírodovědci.cz. Vybral jsem zde dva své články. Jedno je z vydání věnované celému radioaktivitě, kde jsem právě psal o přepracování. Jsou to všechno, najdete tam většinou popularizační články na dvě stránky, takže je to vhodné i do výuky. A v posledním čísle jsem se zmínil třeba o supertěžkých
prvcích, to znamená od Rutherfordy a dále. Takže můžete se kouknout, velmi rád je používám, že je třeba žákům zadám s tím, aby si sami vybrali článek, je tam i třeba biologie, zeměpis, je mi to jedno, něco populárního přečetli a nějakým způsobem to zpracovali. Tak tohle jsou teda i na základní školu pro nějaké děti, které budou mít zájem. Pak pro učitele střední školy máme vlastně na škole školní jaderný reaktor, který je možné navštívit. Žáci se dozví, jak to funguje, můžou se tam podívat na ty tyče, na neutronové toky. Tady je ale podmínka, že musí být starší 16 let, aby se tam mohli jít podívat. A poslední věc, opět bohužel pro učitele středních škol, tak je to týden vědy na jaderce, který vždycky v červnu, nebo vždycky už mnoho let, loni kvůli koronaviru nebyl, tak jsem vzal leták z toho minulého ročníku a je to vlastně projekt na 6 dnů, kdy si žáci, kteří mají zájem o chemii, o fyziku, o matematiku nebo informatiku, popřípadě biologii, přihlásí, vyberou si projekt. Těch projektů bývá vypsáno třeba 70, velmi velký počet, a pracují na tom ve 2 až 4 členných skupinách. To znamená, 2 dny bádají, pak z toho připraví nějaký výstup. Ten výstup má 2 části a je to prezentace na konferenci a příspěvek do sborníku z celého tohoto týdne vědy. Co dále je čeká? Mají prezentace o tom, jak prezentovat. Jdou na jednodenní exkurzi asi na 20 různých pracovišť, teda vyberou si jedno z těchto 20 a pak ve čtvrtek a pátek vidíte, že už prezentují ostatním ty své mini projekty, respektive výsledky toho, na čem pracovali, a můžou chodit, je to vlastně jako konference vědecká, ale pro žáky středních škol. Ještě poslední zmínka. A já jsem tam sám jel ještě jako žák gymnázia ve 2. ročníku a tak mě to nadchlo, že po tomhle týdnu vědy na jaderce jsem věděl, že jsem chci jít studovat a další 2 roky už jsem o tom nemusel ani přemýšlet. Tak použité zdroje a dostali jsme se tedy nakonec. Já jsem rád, že se váš počet, ano, zvyšoval. Začínali jsme zhruba na 100, jsme teďka na 120, tak mám radost, že jste vydrželi. A dostáváme se tedy do té závěrečné části, jestli máte nějaké dotazy. Tak se ptejte. Tak první dotaz je, vrátíme se k průzkumu. Teď mi není jasné průzkumu čeho, jestli budete prosím specifikovat. Jo, pokud máte ještě sílu na sociologický průzkum, tak můžeme ho zkusit. Tak já si překlikám. Nevím, jak dopadne. Tak, kdo budete už potřebovat utéct, tak utečte. Kdo si chcete zkusit ještě sociologický průzkum, tak se do něho pustíme. První úkol, co pro vás budu mít, rozdělíme se do 2 skupin. První skupina budou ti z vás, kteří se narodili od ledna do března, a druhá skupina pak ti narození od července do prosince. A zkusíme se podívat, jak vnímají jadernou energetiku různé skupiny lidí. Tak, první skupina, za chviličku se zkuste zamyslet, že jste v roli obeznámeného člověka, to znamená, víte hodně věcí o jaderné energetice, zajímá vás to, sami jste si něco nastudovali. Co jsou takové ty 3 hlavní věci, které, když se řekne jaderná energetika, vás napadnou? Druhá polovina, to znamená narození od července do prosince, zkuste se vžít teďka do role běžného člověka, to znamená, co kde možná někde slyšel, a zase, jaké by byly vaše asociace tady v této oblasti, nebo v této roli. Prosím, když si vezmete vaše mobilní telefony, tak můžete jít na stránku menti.com, tam zadáte ten kód, to znamená 483230 pro obeznámeného člověka,
a 62, 76, 131 pro běžného člověka. Tak vidím další dotaz. Záznam bude uložený na webu toho SIPA, to znamená, poprosím technickou podporu, jestli byste dal také odkaz, kde jsou pak všechna videa. Děkuji. Tak stránka menti.com, zadejte tam pak tyto kódy a podíváme se, co vyjde za odpovědi. Tak a vidíte tady vaše odpovědi v roli tedy běžného obyvatele. To znamená, co zde vidíme. Vidíme zde hodně Černobyl, vidíme nebezpečí, děs, výbuch. A to jsou vlastně takové ty urán, řeš u Prahy, radioaktivita. Když se podíváme ale na ty tři největší, takže je Temelín, tam je to v pořádku, Černobyl, což je něco negativního, radiační havárie, nebezpečí, radioaktivita, takže to jsou spíše nějaké takové, jak to říci, nepříliš dobré asociace. A jestli se mi podaří teda přepnout obeznámený člověk, abychom se podívali, ještě to zvětším. Tak vidíme tady Temelín, bezpečnost, ekologie, Dukovany, Černobyl, budoucnost, vyhořelé palivo, čistá energie. A já vám teda moc děkuji, že jste do toho šli, že jste mi to i připomněli. A co by bylo teda mým cílem, nebo co se snažím, tak vnášet do té výuky ta témata, která vedou tady k tomu, že budeme vychovávat tu generaci obeznámenou. To znamená, budou si vybavovat spíše ty pozitivní, ale jakoby ne s růžovými brýlemi. Pozitivní, jak to říci, asociace, nebo že skutečně ta jaderná energetika má mnoho kladů a není to jenom o tom, že vytrhneme nějaká čísla po Fukušimě z kontextu a úplně ji odstavíme z provozu. Tak tím pádem máme tedy hotový i závěrečný kvíz. Já vám tedy děkuji, že jste se účastnili a z mé strany je to všechno, to znamená, pokud už nemáte další dotazy, tak se s vámi loučím. A doufám, že jste se dozvěděli nějaké nové zajímavosti a třeba se někdy potkáme, ať už na nějakém webináři nebo na nějakém reálném semináři.